Tohle je Pike, rozparovač z Krvavého přístavu. Posádka ho opustila a Pike se utopil, ale mrtvý nezůstal. Tenhle navrátilec z hlubin, šílený touhou se mstít, pronásleduje, mrzačí a zabíjí každého na seznamu, který pořád roste. Vítej u představení šampiona Pike'a. Pike'ova pasivka je dar utopených. Když je Pike skrytý, velmi rychle si obnoví část zdraví, kterému nedávno ubrali nepřátelští šampioni. Navíc převádí své bonusové zdraví ze všech zdrojů na bonusové útočné poškození. Včetně předmětů a schopností spojenců. Pike'ovo kvéčko je kostěná harpuna. Je z nich cítit strach. Když kvéčko stiskneš, Pike probodne a výrazně zpomalí všechny nepřátele před sebou. Když kvéčko podržíš o něco déle, Pike se připraví a pak vrhne harpunu, která nabodne prvního zasaženého nepřítele a přitáhne ho k Pike'ovi. Kostěná harpuna tvůj úlovek vždy přitáhne o stejnou vzdálenost, což znamená, že můžeš táhnout šampiony přes zdi a blízké nepřátele házet za sebe. Pike'ovo dvojité V je hladina duchů. Pike se ponoří do přízračných vod, získá kamufláž a s ní i výrazné navýšení rychlosti pohybu, které se během pár sekund postupně vytratí. Pike'ovo dvojité V je skvělé pro vrhání se k nepřátelům, ale je to také tvůj hlavní způsob, jak získat dar utopených uprostřed boje. Když na pár sekund zmizíš z dohledu, tvoje zdraví bude na maximu a tví nepřátelé v rejži. Pike'ovo Ečko je přízračný protiproud. Pike se přesune a zanechá za sebou utopený přízrak. Po prodlevě se přízrak vrátí k Pike'ovi, přičemž poškodí a omráčí nepřátele, kterými projde. Přízrak je kámoš do nepohody, který půjde s Pike'em až za hrob, nehledě na to, jak hluboko do nepřátelských řad se hodláš vrhnout. Nezvykej si vždycky začínat harpunou z kvéčka. Chovej se nepředvídatelně a kombinuj útoky a zahajování přízračným protiproudem, načež nepřátele probodneš harpunou. Pike'ova ultimátka je smrt z hlubin. Dělám tu podporu správně. Pike zaútočí v oblasti ve tvaru X-ka, přesune se k šampionům a popraví ty, kteří mají méně než dané množství zdraví, přičemž ignoruje odolnosti a štíty. Nepřátelé nad tímto prahem utrpí poškození jako obvykle. Když šampion v X-ku z libovolného důvodu zemře, Pike bude moct během krátké doby použít smrt z hlubin ještě jednou. Konečně už sebou nemele. A navíc, poslední spojenec, který Pike'ovi pomůže, získá jako kořist plnou výši zlaťáků za zářez. Není to kradení zářezů, ale jejich sdílení. V lajně Pike neustále vyhledává šanci na vabank, aby mohl úlovek zaseknout, vytáhnout a potopit. Jakmile rozsekáš spodní lajnu, najdi si na mapě další příležitosti a pokračuj v zabíjení. Hlavně sleduj obzor a dávej bacha na nepřátele s posilami, jinak ti hrozí, že se zůstaneš plácat na mělčině. Rozparovač má rád runy, které maximalizují vražedný potenciál. Runy dominance, jako třeba zásah proudem či náhlý dopad, ti pomůžou nadělat z nepřátel filé. Když si z vod čarodějnictví vytáhneš chůzi po vodě či rychlost, budeš se moc v klidu toulat a řeku proměníš ve hřbitov. Až bude čas utratit kořist, kupuj předměty jako soumračnou čepel nebo Yomuinu přízračnou čepel ke zvýšení poškození a vražednosti. V lajně se ti budou hodit tradiční předměty pro podpory, jako památný štít. Převod zdraví z daru utopených ti pomůže v neutuchajícím nárůstu útočného poškození. Přestože Pike cíle nelikviduje ze stovky na nulu tak rychle jako ostatní zabijáci, dokáže se rozparovač objevit skoro bez varování a i tak poslat nepřátele do hlubin za pár sekund. Zásah kostěnou harpunou zajistí, že cíle zůstanou v přízračném protiproudu. Až budou mít málo zdraví, sejmi je X-kem. GG. Hladina duchů a přízrační protiproud také zvyšují pohyblivost, takže Pike'ovi umožní rychlý pohyb po mapě, aby mohl sbírat zlaťáky a zářezy. Pike'ův všestranný pohyb se odráží i v ultimátce. Šikovní hrdlořezové dokážou díky přesunu zlikvidovat těžko dosažitelné cíle. Takže jestli ti vyhovuje smrt jako nejlepší omezující účinek, přizvi Pike'a na palubu a začni si odškrtávat jména ze seznamu. Díky za sledování představení šampiona Pike'a. Další informace o rozparovači z Krvavého přístavu najdeš, když prošpikuješ odkazy níže.